Pivo. Ein Bier. Pivo. Ah, natürlich. Ein Bier. Moderní evropskou hudbu. Pěkné, ne? Pěkné, pěkné. Ale spíše něco měl českého bydla hrát. Když léta píšu, tady do šuplíku. A nikdo mi ještě na divadle nezahrál ani roku. Poslyš, Smetano, ty, že máš pravdu? Hle, dej mi jednu z těch svých her a já ji hned nacvičím ze studenty naší školy. Vždyť kdo jiný než studenti prvního přírodního vlasteneckého gymnázia by měli mladé, promiň, nezkušené autory propagovat. Tak co? Co jiného, mamku? Tak tedy ujednávám. Kruhato, to se budeš divit. Studenti, nástup! 5, 4, 3, 2, 1. Vyrovnat. Pozor. Student! Po zdařilém úspěchu naší první expediční prezentace ve Vídni na téma vlivu parních lokomotiv na přírodořád Šumavy stojíme před dalším velkým úkolem. Jistě se těšíte. Ano. Potkal jsem jednoho starého dobrého přítele Smetanu, který píše divadelní hry v našem milovaném, rodném českém jazyce. Tak jsem mu nabídl, že jednu z jeho her se cvičíme. To snad ne. No to bude skvělé, já už se moc těším. Jsme sradu? Ne. Studenti, nepodceňujte to, nebude to tak snadná práce. Totiž ta hra, ono ve skutečnosti jde o... Ono jde, jak bych to řekl, ono jde o operu. Cože? Jo, to tady byl místní, když zpívala von, tak palej stromy. No, tak, to já bych zas do toho šel. Výborně, výborně Palacký, to si pane učiteli, nezahrajeme nikoho známějšího? Třeba ne nějakého podzemního troubu, kterýho nikdo nezná, ale třeba Wagnera. Wagnera? Když slyším Wagnera, tak mám chuť napadnout Rusko. No, ale já bych toho stejně šel. Výborně, tak to tedy se trošíme. Odejde a ty začneš prudit. Tak, já tady mám někde scénář. Tak, ta hra je úplně jasná, scéna, libretto tedy správně. Já to libretto nevím. No, studenti, víte co? Nacvičíme to tak, jak si to já pamatuji. Ano, tak rychle. Tak jdeme na to. Rychle.
Sehr geehrte Damen und Herren, je mi velkou ctí, že vás dnes večer mohu přivítat zde v tomto divadle a představit vám skvost jazyce české, který na vás již čeká za oponou. Studenti se na dnešní vystoupení dlouhé týdny připravovali a cvičili svůj jazyk ku dokonalosti. Aha, aha. A nyní mi dovolte, abych uvedl hru z pera Bedřicha Smetany pro danou nevěstu. Snad se vám bude líp. Má drahá Mařenko. Nediv se, Jeníčku. Mám zlé tušení. Maminka mi pravila, že nás opoutí navštíví vysouzený ženich můj. Ach bože, jak to skončí? Nic se nestrachuj a ve mně důvěřuj. Vše dobře dopadne, bude-li vůle tvá pevná a neustupně. Nechte vzdechu, nechte lkání, vaše věrné milování. Pojďte s námi k tanci, k zpěvu, vzniknout nedopřejte hněvu. Muzika začíná. Dobla! Co pak si s Jeníčkem počneme? Rozumně si s ní ovšem pokecáme. Pojednáme a nepokecáme. Ty kecale. Aj maminko, aj tatínku, proč pak nehledáte? Mařenko, dcero má jediná. Před lety jsem slovo své sedláku v Míchovi dal, že jeho syna za muže si vezmeš. Radovat ti se můžeš. Zde pan Kecal vše s Míchovými domluvil, svatbu toho připravil a zařídil. To snad ne. Ano, ano. Dal jsem se rodičů tví, zdali pak koho ráda máte. A nemáte-li na srdci žádného svému milého, tak to vůbec nevadí, protože já vám seženu mladíka vzácného a vznešeného. A kterého pak mladíka máte na mysli? Vždyť přece sedlák Mícha má syny dva, Baška a Jeníka. Ale kdeže dva? Nemá více než jednoho, Baška. Ten druhý do světa utekl a vícekrát se nevrátil. Je to tulák a nezbeda. Už léta o něm nikdo neslyšel. A proč jste sebou toho Baška nedle nepřived, aby tady Mařenka viděl? Inu, co já ho znám, tak je to mladík mravu spíše tichý. Neváží si slov planých ani žertů lichých. Ale není na něm ani viny, ani vady. A všechny matky by si přály mít takové syny. Není velký ani malý. Není velký ani malý. Není suchý ani hluchý. Není suchý ani hluchý. Není chromý ani němý. Není chromý ani němý. Inu, je to taková černozem. Thank you.
Dnes má přijít sedlák Mícha se synem svým, na námluvy domluvené otcem mým. To je ovšem smutné. Proč jste mě tak pozdě poznala a štěstí své promarnila? Ach, má milost je velmi trudná a zlá. Matka má mi záhy zemřela a zlá macecha mne pod rouškou vidiny vzdělání do Prahy poslala. Byly to trudné časy v tvrdých lavicích přírodního gymnázia. Zimu jsem protrpěl v nevytopené místnosti, zabalen do chatrného spacáku. Hladem jsem trpěl na výjezdech a po vzoru amerických divochů jsem na zemi jako divé zvíře spal. Dost už, Ženičku, dost! Nemohu to poslouchat! Trvá mi to čest, že láska na víno i pivo je. Jediná to ve světě je radost, jenž blahem je mladost. Jeníku, ty jsi pouště zamilovaná. Jen pozor, ať radosti neskazí tamhle ten Jeníku, Jeníku, ty schasník mladý, věru neskušený, věř moudrému člověku. Mařenka, ta nestojí ti za trápení tvé převeliké. V manželství stejnému trápení dojdeš, ale když prodáš mi, tak já ti 300 zlatých dukátů vyplatím a návdavkem jinou nevěstu tobě seženu. Dukáty. Zná jednu dívku, ta má dukáty, má dukáty. A chalupu, a chalupu dostane od nás. A chalupu dostane od nás. Znám jednu dívku, ta má dukáty, má dukáty. Zná jednu dívku, ta má dukáty, má dukáty. A chalupu, a chalupu dostane od táty. A chalupu dostane od táty. Dvě krávy má a hezké telátko, huska je dostá nějaké zlato. U spole má a novou almáru, a novou, novou almáru. U spole má a novou, novou almáru. Dvě krávy má a hezké telátko, huska je dostá nějaké zlato. U spole má a novou almáru, a novou, novou. Almaru, no to by bylo něco, něco, no to by bylo něco, něco, no to by bylo něco, no to by bylo něco, kus daru. To by bylo
něco ku zdaru. Ale vy snad chcete Mařenku mou pro sebe. Ani za milion dukátů vám ji nikdy neprodat. Kdeže pro sebe, Jeníku? Já mám jedné ženy až po krk. Což pak nevíš, že já vyjednávám za syna sedláka Míchy? Když jemu Mařenku přenecháš, tak já tobě pak 300 zlatých dukátů vyplatím. Takže vy říkáte, že když syn Tobiáše Míchy Mařenku za ženu pojme, vy mi na ruku 300 zlatých vyplatíte? Přesně tak. Dobrá tedy, ukažte, kde smlouvu podepsatíma. Cože? Co udělal? Prodal svou milou za 300. Aj to hamba. Jeru hamba. Domluveno. Výborně. Vašek Mícha je zpátky, přivezl vám rep z veliké dál, z daleké země, jménem Praha. Teď každý smartphone tahá a pajíčka jsou drahá. Pojď se na mě netle, můj styl je prostě boží. Když ho slyšíš taky, do kolen tě složí. Teď jsem borec a ne vždycky jsem byl, poslal mi se fotr, abych tady zhnil. Nečom! Prudil, abych zašel do téhle pitomý díry a našel si tu nějakou roštěnku, co mi vybral za ženu. No, tak to je fakt hustý, vybírat mi ženy. Tyhle ty mole si pochytil asi v tom svým úplně pitomým zemědělství. Jako, v jakým století si asi myslí, že to žijem. Jenomže, když nebudu souhlasit, tak nic nezdědím. A nakonec se budu muset z města přestěhovat na otcův úplně pitomý statek a začít tam ještě hákovat. Tak to je teda poprus, jako. A tam jde nějaká buchta. Třeba mi poradí, že jo? Hola, cizinče. Řekni, kdo jsi a odkud přicházíš. Zdali pak ti mohu nějak pomoci. Jasně. Jsem Vašek. A jsem syn sedláka Míchy. Fotr mě sem poslal. Abych si tady dal spícha s nějakou Mařenou Krušinovou nebo co. A jako on mi už za ženu vybral, ne? A jako už svatbu se starým Krušinou domluvil. No a co ty? Neznáš ji náhodou? O, jaká hrůza! Tak tohoto chlapce by můj otec za muže vybral. Podívejte se na něj, vždyť ani vidlenou rukou si neumí, ba ani to pitomý koště hospodařit nezná. Ne, to se nesmí stát. Já Jeníkovou ženou musím být. Tak to vám váš otec nevěstu víru zle vybral. Vždyť Mařenka je vesnická dívka, života ve městě neznalá. Ani metrem jezdit neumí. Jako solka se obléká a dokonce ani svou profilovku na Facebooku nemá. Teď to si dělá, protože ne. A navíc si mám zasnou mera. Mařenko, zadrž. Už přestaň tady Vaška klamati a své vlastní štěstí tak ohrožovat. Což pak nevíš, že tamhle Jeník zrzavý tě za 300 zlatých dukátů prodal? No! Se podívej! No to je jako Mařena, jo! To snad ne! Tam je smlouva podepsána. No, zatajil jsem to. No. Tak to je teda síla. Jako, spojím tady ještě prodávají nevěsty, ne? Jako, to jsme někde v Súdánu, nebo co? Jako, tohle je teda jako fakt Řepákov. Jako, kam jsem se to jenom dostal, ty poko?
šílence. Jako, mám možnost, já mám možnost zpívat v rapový kapele v Praze. Ale počkej, ta svatba bude zaplacená. Kašlu tam... na fotraj na jeho prachy. Jako, ale... tady v tomhle jsem, v téhle díře, mě už nikdo neuvidí. Já tě na potřebuju. Já mám za ní dostat zaplaceno. Myslím, tady se už neukážu. Šel zpátky do Prahy, že prý tam u nějaké rapové, či co to je, kapely, svůj obživu hledá. Boha! Jeníku! Otče! Synu můj ztracený! Praze vyhná. Kolik nocí jsem se jim protrápil. Nakonec jsem macechu tvou ze statku vyplatil a novou ženu sobě pořídil. No, moc jsem si nepomohl. Jsem z toho celý zmatený. Musím ti ukázat svou nevěstu, Mařenku Krušinovou. No, to je taky pěkná fúrie. Tak to počkat. Ty běž pryč, jo, jsi vostup, protože tady v té smlouvě jasně stojí, že Mařenku dostane za dceru syn, za ženu syn sedláka Michy. Ty kluku! Syn, tata. Dobře jsme to vymysleli. Já se na to můžu věrky vyprdnout! Takže si tě Mařenko vezmu a ještě 300 zlatých nádavkem od něj dostanu. 300 zlatých? 300 zlatých! 300! A za svatbu nedostanu zaplaceno! Nemáte nikdo 300 zlatých? Taky pomůžete kamarádovi. Dělám úkolem nás, obrozenců, je ukázat život v jeho realitě, v jeho skutečnosti, strhnout lidem falešné růžové brýle a ne je kojit nějakými šosáckými pohádkami. Schválně se podívej na šesté dějství, které jsem sám napsal, které ukazuje Jeníčka a Mařenku 5 let po svatbě. Kde jsi byl celou dobu? Kdo si myslí, že na tebe vyhrá ten hluj? To mám dělat sama, nebo co? Ale
Vašek. Ale Vašek odletěl, natočil CDčko v Novém Yorku a teď hraje v nějaké kapale na Bahamských ostrovech. A prý se mu má velice dobře, ale já té moderní hudbě nerozumím. Proč bychom se netěšili, proč bychom se netěšili, když nám pán zdraví dá, zdraví dá, když nám pán zdraví dá, zdraví dá, když nám pán zdraví dá, zdraví dá. Kdož nás víc dáš pout budoucí, kdož nás víc dáš pout budoucí, veselé tak uhlídá, uhlídá, veselé tak uhlídá, uhlídá, veselé tak uhlídá, uhlídá. A kdo žena, která vdanda, rozžehne